dělám legraci, jak jsi intonoval. Ty jsi normálně držel celou dobu linku krásně. Na to, že to bylo hluboko jako prase s proměnutím. Tak opravdu jako ty jsi šel dolů. Ty jsi basbariton, že jo? No tutově. Basbariton Mirek. Druhá věc, která mě překvapila, že jsi se nevyděsil na začátku, protože ten nástup byl takový zvláštní, ale asi už to znáš. A třetí věc, která se mi líbila, že jsi to zpíval tak jako hezky. Cítěně, že jo? Holky tamhle normálně podívej se, tam má normálně rudý tvářičky, vidíš to? To prostě to jako poznat. Takže, jako mně se to líbilo. Odpostáme, uděláme foto. Tak jsem tvoje berle. Počkej. Thank you all very much. Ještě dáme jedno, jo. Není kdo sečí. Dobrý. Tu máš, vrátím ti tvoje nádobí. Není to nějaký had?